Ne, to je, to natáčíme, to je v pohodě, to je právě, že se natáčí, jak to tady. Kaši tady vařit nebude. Nebo tady třeba nový věci, kuličky. Ty už máte, a co ještě nemáte? Jenom ta stavebnice bez ničeho, z těch pět, ano. A ono to bylo hotový s motorem se vším, se servama se vším. Dámy a pánové, nyní se historie nikam neposuneme. Zůstaneme u historických letadel. V tomto případě ale již nebudeme mít před sebou historickou předlohu reálného letadla, ale budeme tu mít historickou předlohu modelového, vymyšleného letadla. Je to od Reliable Eagle a je z roku 1935 z USA. Motor tohoto letadla je 4-takt a pokud se podaří ho nastartovat, tak ho uvidíte i vlet. Co se týče vstupného, tak je dobrovolné, je to forma sponzorského daru, čili nedáváme žádné stvrzenky, ale naopak dostanete od našeho sponzora Bonavita dárek, který nám poskytla tato firma. Je to zdravá výživa. Dobrý den, dámy a pánové, vítejte teda na letišti RC Běchovice, který jsme vlastně založili letos a celý bychom to chtěli zahájit tedy samokřídlem, který letí Pavel Ján. Je to samokřídlo pseudovymyslené, je to čistě model, nemá to žádnou reálnou předlohu, má to být napůl větroň, na půl motorák. Pavel Ján nám s ním ukáže, jak větroňový let, čili že klidnej, plachtový let, tak nám ukáže taky ostřejší obraty, protože toto letadlo je vybavený silnějším motorem. A hned při zahájení se nám teda stalo, že motor nefungoval. Aspoň jsme viděli, že docela dobře plachtí. Osmax FS80. Tak. Tento model je stavěný výhradně ze smrkových překlišek a balzy. Jste nám nepovolila svíčka. Na tomto akrobatickém stroji nás Čechy reprezentuje Petr Kouřil a za Rusy na tomto stroji, který vlastně letos vyhráli v mistrovství Evropy, tak letěl na místo. My ho tu máme v modelovém provedení a nyní budete svědky krásného obletu. Letadlo řídí Lukáš. Jo, chvilku, jak to dobře.
letadlo momentálně se vidíte ve vzduchu, jste Lukáš právě předvádí akrobaci na velice dobré úrovni, tak je dokonce na prodej, takže kdyby měl něco zájem. Tak. Zase proto ještě zapálíme. Kdyby to bylo zašuměný, tak musíte takhle mířit potom do anténu. Já když to nevidím, počím vlastně. Jo, už to asi jde to, to už je svič. Drkavý. To si myslím asi o tom. Co? Myslím, že to neostává. Protože to tady Tento vrtulník možná uvažuje se o tom, že bude kupovat naše česká armáda do pěchoty. Radím, že pilot nám ukáže.
jo. Oh, my God.
kontrolovat na zády, dámy a pánové. Nevím, jak jinak bych to nazval. Byly to modely z Balzy o ještě kolikrát menší velikosti, než je toto. Přivázaných na lanech, které jste drželi v... ...pohovací folie na opravy, myslím, že to používají. No? Když máš trhlej obal, tak to na to nalepí. Který vidí přímo to, co vidí ta kvadrokoptéra. Čili, že on všechno, co vidí ta kvadrokoptéra, všechno, co od... To mají ve vitríně, já nevím, kdo jsou... Pan předseda. Tak, a máme ho na sportován, tak to jsme rádi. Jste mohli vidět, Radim používal start. Tento starter není jako v autě, že by byl zabudovaný přímo v modelu. Je to starter, který se připojí k vrtuli, čili k jejímu kuželu, ten obejme a... Jak to máš tady?